kamo. Aha, náš tady není čestá, bro. Aha, je? Na. Mogu jeden? Pas mi dal prikáž. Ja tu mám ešte dvoch u seba, celé tri tu mám u seba, jeden nok. Kamo, aha. Lilku, kde jsou? A tuto se revivuje někde, tuto hore. Nerevivuje ma, no rovno tam chod. Kurva, on se revivuje! To je sračka, Lilku. On má shieldy! Oh! Ha, Twitch kokoti, chápeš? Nuly posraný. Oba dva mají v méně Twitch, nuly. Už pro tebe. Oh! Píč šadra. Ah! Vy jste to zajít. On tam je jeden. Kurva, to je jak na hovnou hel. Je to safe či nie? Ah! Kámo, já jsem se nevšiml. Nemám matro. Já mám. Nemám náboje do pumpy! Já mám náboje, splituju. Nie. Hej, mám dostat náboje, splituju. Krekloj, pičo! Dva na mě. Kámo, co to je kurva za hru? Ano, to jsou boti, oni jsou u mě. Ne, nevyhraj, máme Lilka. Au. Mok jeden, mok, mok. Kepo. Mok dva. Ale piču. Kamo. Tak to měl jedno, ne? Za 20. Ne, za 20. Easy. Bylo to měl jedno apko, ne? Že ty zvonok to ty bladu. Já jsem mu 160. Ale piču, měl jedno. Nepočkej, jsou dva týmy. Tam jedno tyde utíká, ale ještě tu někdo je. Bro, řekni D a jdu do boxu. Týmovali. Tak nejdu do boxu, kurva. Minus to. Minus to. Ty pičo, tři na mě! Na hit, na hit. Nebo jsou shieldy. To je hacker. Já nemám bal, aha. Jedno to trio zdrhlo teda. Je Markley, je Markley. Kam tam nejde? Oni tam je tu fire trapku, já jsem do ní vlezl. Ty jsi kokot. Velko, nemáš shieldy? No mám iba 3 bigy a dva to. No oh, nice, ty kokot. Proč to máš všechno ty, bro? Protože jsem dal najvíc skill. No, protože mám víc skill, ty kokot. Je na hit. Kobe? Skoro. No jako, má legit 50 bigy tam tapek. Proč si hodil jednoho biga, když říkáš, že máš 4? No, ale já hodím jak tušku. Boosté? Co? Ty boost. Jak máš boost? Bandáž, bro. Ty go moc je nemá rád, ty vole. Nockou. Koule. Jak to mám zrušit? Chytej. Dement, mě to odhodilo. Já tam skočím. Nemáte bounce pad, položte bounce pad, jestli máte. Nemáte, bro. Oh shit. BOOM! Tvoje, jak si fightím s obrokem? Jo, jedno. Je box life. Ne? Ne, koule, o, oh, bro, to je co za loot? Ty kundo, dej mě ty, dej mě to, dej mě ty. Jo,
Shockwave, kolik jich je? Ty konda! Co tam robíte, vy dementi? Boxe, pojďte sem. Fakt? Do toho testovat. Ty vole, byl tam. Kamu, tam někdo kempí. Čau hoši, jak se máte? Ježiš, já to minu. A! Umřel jsi na shockwave, nebo jak? Ty vám mám god aim. Čekaj, jsem mu dal 82 glamour shieldy. Ježiš, ty god, ty máš iba 6 kilo. Kolik máš ty dálku? 6. Ale tak já jsem nožil méně než psychat. Já mám afkova týpek. No, největší carry... Mám jeden bouncer. Chceš ho použít? Denně bouncer, nemám dost. Tyko, ty máš docela špatný loot, jsem to byl. Zelená mka stačí. Bum! Kurva. Ne, já jsem se nezachytil. Minus to. Poslej. Ježiš. Co se spravil ten typek, ho nevzal. Kam je na hit? Mě došel náboj zrovna. Eba? Ej, ty máš už věta s tou golobu. Oh, oh, mě něco napadlo, mě něco napadlo. Ne, nenapadlo, já nemám shockwave. Počkej, napadlo, pojď. Jste? Pojď za mnou, pojď. Jsi u mě, pojď. Se mnou do boxu, pojď. A jdem do boxu, jo, jdem do boxu, pojď. Skoro, bro. Skoro mi to vyšlo, ale. 35-1. Když ho furt zdrá. Dva ve jedna. U mě boxu. Jsem tu. Jde? Uměl shockwave? Neměl. Já se tam nestihl vystavět. Bože. Tak je jenom 90s. A já nemám za stolik matra, už mám jenom 500. Ne, ale je to takový ty podlaha schody. Chápeš? Skoro. Pojď za mnou. Tady už, to stačí. Opravdu, jak stojí z toho dřeva, to je to. On je v autě. Tak to je k hovnu. To je dala na hovnu. Rozbijem mu auto. Čekáme dole, viděl si ho bus. A jo? To podkopává, dělej. Jseš ready? Riskuju! BOOM! Minus 60, BOOM! GG. Shiton. Nice.